přichází úžasné divadlo fyziky. Kdybyste to náhodou nevěděli, on je Vojtěch Hanák. To je Barbora Mikulecká. A my to hnedka začneme pokusem. Tentokrát je to pokus se skleněnou lahví, uvnitř které mám nasazený balónek. A já se ho teď pokusím nafouknout. No to samozřejmě nejde, protože ta lahev už je plná vzduchu, že? Takže ten balónek není kam nafukovat. My jsme ale přišli na to, že to jde. Stačí odstínit gravitaci. Přesně tak, protože ve stavu bez tíže vlastně nevíte ani o hmotnosti toho vzduchu uvnitř té lahve, takže vám vůbec nemůže bránit. Jo. Takže já tady teďka musím vytvořit gymnastický pokus s podpatky a skákáním. A musíš zůstat na červeném koberci. A musím se přitom soustředit. Fakt musím. Jo, počkej, musíš, jinak písknu přešlap. Takže držte mi palce. Není to jednoduché odstínit gravitaci. Teď jsi zmizela ze světla. Tak ještě na druhou stranu, počkej, mě to moc nejde. Možná poprosím zvukaře, že to rovnou zamutuje. No právě. Je tam. Nakonec se podařilo. Schválně. Zvedněte ruku. Opravdu zvedněte ruku, kdo z vás začal přemýšlet nad tím, jak to funguje. Super. To je dobré. To je dobré. To a kdo ještě, přemýšlí? Ještě lepší. Tady vidíte, že když před vás někdo dá zajímavým způsobem nějaký problém, že začnete přemýšlet. I když je to evidentní nesmysl. Jak to funguje? To nemá co společného s gravitací. Samozřejmě, že ne. Já tady nemusím skákat. A přesto to dělám. Je to podfuk. Nic jiného než podfuk. Já tady mám udělanou malinkatou dírku. Takže v průběhu toho skákání já jsem ji malinko otevírala. Když ji se samozřejmě teďka otevřu, tak balonek splaskne. Takže byl to podfuk. Ale tady je vidět, že fyzikální experiment nebo nějaký problém dobře podaný způsobí v lidech to, že začnou přemýšlet. A to lidé bohužel už moc dělat nechtějí, ne, přemýšlet. Ono to bolí, je to nepříjemné. A důkazy toho, že lidé nechtějí přemýšlet, vidíme prakticky denně kolem nás. Nejčastěji v televizních zprávách. No. Myslím si, že celou republiku obletěla ta reportáž nejmenované televizní stanice Nova, kde reportér tvrdil, že dvoulitrová lahev vody váží 4 kila. Pak se opravil, že spíš tak ty 3. Ono ale si to člověk snadno může omluvit tím, že se přeřekl, nebo že to nějak špatně formuloval. Ale to, že takováhle s odpuštěním kravina proputuje přes režiséra toho pořadu, proputuje přes redakční radu, proputuje přes ty moderátory, kteří to v těch zprávách mají uvádět, to viděla minimálně 10 lidí, než to šlo do těch hlavních zpráv. A nikdo si toho nevšiml. To svědčí o tom, že ten problém je daleko hlouběji zakořeněný. Ono, nemusíte chodit ani někam daleko do zpráv. Stačí, když se rozhlednete kolem sebe. Já jsem astrofyzik a tak mě často oslovují různí lidé s tím, jestli pak vím, že na obloze je zrovna vidět to nebo tamhle to, a jestli pak jsem slyšela, že odstartovala tamhle nějaká sonda. A tak mě oslovila nedávno, je to asi měsíc, moje vlastní ségra s tím, jestli pak jsem slyšela o tom, že Mars bude na obloze stejně veliký jako měsíc. Já jsem nevěděla, co jí v danou chvíli mám říct. Já nevím, jestli jste někdy viděli na obloze Mars. Je to velmi malinkatá tečka, kterou prakticky nerozeznáte od hvězdy. Laik to jen tak nepozná. A kdyby ten Mars byl takhle veliký jako měsíc, musel by být opravdu hodně blízko Země. Měli bychom opravdu velký problém. Problém je každopádně v tom, že lidé pouze konzumují informace a nepřemýšlí nad nimi. Ono to vypadá, že jak si lidé ztratili vztah k přírodním vědám a takový ten zdravý selský rozum vůbec. A my to pozorujeme hodně často. Prostě, když se člověk trošku rozhlédne, tak si všimne, že pro lidi dneska není problém přiznat se k tomu, že nerozumí fyzice, nechápali matematiku, že jim to nikdy nešlo. A všeobecně uznávané osobnosti se s tím v médiích kolikrát i chlubí. A mně přijde, že tím se zároveň člověk přiznává k tomu,
že vlastně nezná zákony, kterými se řídí svět kolem něj. A přírodní zákony jsou velice dobře vymahatelné. Schválně si nějaký zkuste porušit. No a co teďka s tím? Jak lidi, jak vás donutit přemýšlet? Ono to není tak snadné. My si to zjednodušujeme pomocí pokusů. Ty jsou atraktivní. A zároveň si to s lidmi jakoby užíváme. Když se díváme na ty obličeje a vychutnáváme si ten moment, kdy jim to dojde. Takové to, a jo, aha, to slyšíte normálně často z publika, nebo to vidíte v těch očích, přesně ten konkrétní moment, kdy to člověku dojde, jak ten pokus funguje. To, proto to děláme, proto nás to tak baví. A ti samí lidé, kteří nám na tom stánku říkají to kouzelné slůvko aha, tak ti samí lidé nám pak říkají, jo, tak tohle je ta fyzika. Aha, no kdyby to tohle jako bylo na škole, tak by mě to snad jako aj bavilo. A ono to potom vypadá tak, že jako to, co je v nepořádku, je školská fyzika. A to bych byl velmi nerad, kdyby tady z toho našeho proslovu vyznělo. Totiž, kdybych měl říct, jaké jsou asi největší problémy české školské fyziky, tak bych našel dva. Za prvé, je to vztah studentů, jejich rodičů a nakonec i zodpovědných míst k tomu předmětu jako celku, protože všichni ho tak nějak nemají rádi. A za druhé, řekl bych až kritický nedostatek času, který se tomu předmětu dostává. Podívejte, do školy chodí děti, které a priori fyziku nemají rádi. Proč? No protože je těžká. U fyziky na rozdíl od jiných předmětů musíte víc přemýšlet. Do školy je posílají rodiče, kteří ten vztah k fyzice také neměli nějak extra valý. Takže to dítě, které je v páté třídě, už ví, že tu fyziku rozhodně mít rádo nebude. A s tím pocitem do té školy jde. Takže nakonec, kromě toho, jo, a ještě, jak je to se státními orgány, že? Podívejme se na MŠMT. Tuší někdo z vás, kolik ministrů školství mělo rádo fyziku? Nebo kolik z nich bylo aspoň přírodovědci? Takže nakonec je fyzikář jediný člověk na té škole, který je rád, když je hodin fyziky co nejvíce. Bohužel je tomu naopak. A tím pádem, jak se seškrtávají hodiny, tak vlastně ten učitel má před sebou jednoduchý úkol. On musí naučit stanovený objem látky za stanovenou dobu a nejlépe ještě podle stanoveného předpisu a rozpisu na měsíce a u toho ty studenty musí ještě vyzkoušet. No a když na tohle všechno má v deváté třídě jednu hodinu, tak už mu potom nezbývá čas na to dělat něco hezkého. Prostě není čas udělat s těmi dětmi pokus, něco s nimi změřit, někam s nimi jít. Prostě není kdy. Ledaže by omezil to, co ty děti naučí. Ale teď je potřeba si jenom odpovědět na otázku, jestli chceme, aby například z gymnázia vycházel student, který má znalosti z fyziky 18. století. Protože dál se prostě nedostali. A co teď s tím? Můžeme se pokusit změnit české školství, ale možná, že je jednodušší cesta, taková přímější. Zkusme začít každý sami u sebe. Zkusme se začít ptát, zkusme začít objevovat věci kolem sebe. Zkusme si například odpovídat na otázky, na které jsme se ptali našich rodičů, když jsme byli mladí. Nebo naopak, které se nás ptají naše ratolesti. Ono ty otázky jsou občas docela inteligentní, i když jsou iritující, řekněme, mírně občas. A třeba můj bratr se mě nedávno ptal, kolik lidí je vlastně na ISS stanici. Já jsem nevěděla, řekla jsem mu, pojďme si to vygooglit. Není jí snažší odpověď. Takže na co jsme se ptali? Proč je tráva zelená? Proč je obloha modrá? Proč plave dřevo? A proč plave železná loď? Nebo proč ptáci na drátech vysokého napětí, proč tam můžou vůbec sedět? Jak je to možné? Nebo proč si datel nezlomí zobák? Co se stane s gumovým medvídkem ve vodě? A co se stane s gumovým medvídkem v minerálce? A vždycky, když má člověk před sebou takto plodnou otázku a neví, tak je to ten nejlepší možný stav, protože nezbývá, než to vyzkoušet. Prostě vzít medvídka a hodit ho do minerálky a počkat a koukat, co se stane. A to je ten moment, kdy člověk může říct aha a kdy něco objeví. To slůvko nevím je v lidském objevování hrozně důležité. No a protože chceme, abyste si tady tohle přemýšlení ještě jednou zkusili, tak to je technicky nejnáročnější část našeho talku. Potřebujeme, aby byla zobrazena naše dokonalá prezentace a potřebujeme, aby na ní byla dokonalá tma. To není naše dokonalá prezentace.
To není naše dokonalá prezentace? To je naše dokonalá prezentace. A úplná tma. To je ona. Ano, výborně. Naše dokonalá prezentace se vymyká ze všech ostatních terových prezentací z toho, že se stává z jediného slajdu. Zeptám se vás, zborově zvládnete odpovědět. Jakou barvu má ten slajd? Černou, výborně. Jaké je to plátno? Bílé. Jaký je to obdélník? Černý nebo bílý? A když se podíváte na ten pruh na tom plátně vedle toho obdélníku, ten je jaký? Ten je černý nebo bílý? Ne? Takže až budete přemýšlet o tom, jestli vidíte černou nebo bílou, Ježíš, máte, je to ještě horší. Ne? Jestli vidíte černou nebo bílou, tak o tom můžete přemýšlet dlouho a možná vás také lecos napadne. Děkujeme za pozornost. Můžeme rožnout.